Jesus Christ! Wow. Do pěší? Tak tohle je vážně tě... Ty zloku! Běž! Boys, slyšeli jste o tom? Slyšeli jste někdy o atomové bombě? Vypadá to takhle, když na tebe spadne. Boj, čím především se zabývá meteorologie, to jest, prosím. Ne, ne, já jsem... Chat, smažte ty klips, chat, smažte klips a smažte záznam. Mezitím v chatu díky za 127 up. Já už jsem zdegenerovaný z toho streamu, neděkuju za žádný uploady. Můj pes pořád honil lidi na kole. Nakonec už to zašlo tak daleko, že jsme mu to kolo museli vzít. Teď jsem černej. Dámy a pánové, moje jméno je Vojtěch, můj nový sponzor je Solarium, které tady máme v Ústí. Vojtěch nadává. Stupid door. Přesně tak, stupid door, man. Tak, do no. Nedívej se na toto foto, fuj ty. Kámo, tak teď jsem se lekl. Ale chat, tohle mě nemůže zabít, podle mě. Já se na to můžu kámo. Budem bojovat. Ty jaký speedrunner? What the f***? Hej, on prostě má 180 swipe. On má 180 swipe! Tohle nejde, kámo, tohle nejde! Já se prostě nezdýmu! Ta kamera je trash! Čili je tohle nějaký špás? Je tohle nějaký vtip? Kok. Ne, ale teď ne! Ta kamera! Co to je? Kamu? Tak podívej se! Použij oči! To je ta. Hej, kolik těch sprintů může po sobě dát? Já už jsem zoufalej! Počkej. On si má kleknout? Když má půl HP? A proč si mi ještě nekleknul? To je pizda! Viděli jste to? On vysprintí na místo, kam já rolnu. Oh, on si kleknul. Okay, boys, je to doable. Pojď, tohle je teprve 38. pokus, let's go. Jo, takže na 2 metry mě jako přitáhne, jo? Get fucked! Stars. Do píči, to je ono. Do píči! Čet. Sorry. Mě nemůže najít. Nic se ke mně nedostane, jo. Já jsem prostě spadnul do díry. Ne! Čeď já končím. Ty jsi jak tím jde? Ona jezdí! Kámo, ona fakt jezdí! Já už nemám postele. Ne! Já už nemám postele. Ne! Druhej! Ne! Pusť mě! Ty vole, Gino, zavírej za sebou ty svý. Nic jsem neřekal. Do prle? Kde je kladivo? OK. Čet, kde je můj ne? Co? Já to kličnu. Ne. O ne, dobrý. Ne, já se nemůžu hnout. Já jsem... Do p***y, já jsem se zaseknul v posteli. No tak to ti je... Do prd. To je Fallout Shelter. Ale tady je buď totální tma, jako úplně totál tma.
Ty pičo baba! Wheelchair Emoji Club, už tam driftuje. Ej, lmao, jedu si pro tebe, ty malý hovno. Já jsem kretén! Aaaa! Už jede. Uiiiiii, ty kokot, jak to sjede? Kamu, na to sjede líp než Tony Hawk? Kde otevřu to? Zadek. Proč mi tohle neřekla Tereza? Já nevím, jak fungují automobily. Ty svině, kde je ten skurvený šroub? Kde ten šroub? Kam on tam prostě stál na těch schodech a díval se přímo mě do ksichtu. Welcome to the house, no. Piči, ty glitche jsou ale divný. Já se tiše vypnout stream a vyměnit gameplay za YouTube. Počkej, moment, vlastně já to můžu dát pryč. Ty vole. No já jsem nádherný. Je čas vyrazit do společnosti, hoši. Pojď ty sračko. Kurva, kam to házíš, ty kokot, tak ho lokni! Jesus fucking Christ, man. No to ti jebe, on to minul. Hej, prosím. Trev ho, ty kokot! Tak to si děláš píču, ty kokot, že jo? Nami, já, proč mi dáváš packu na gamepad? Au, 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 jsi blbec, ty jsi to se těší. Kámo, já to fakt mrdám. Hele! Ty pičo! Wow, kde bude stream z Raid Shadow Legends? Nebudu mít prachy, tyho. Ty sama vymrdáváš i bez Raid Shadow Legends? Chat, už jste slyšeli o nový, úžasný RPG videohře free to play na mobilní zařízení. To není pravda! Já jsem neumřel nikdy na Pinwheela. Tenhle jsem kokot bezpírnej. Co to je, ty píčo? Co je tohle za NPC? Růže jsou rudé, musím se pojistit. Předkloň se, Vojto, je čas tě vyfistit. Ano, to teda kurva je. Let's go! Jednou jsem si sednul do autobusu a strašně moc jsem potřeboval na toaletu a posral se. Myše a trochu tam zaválu v tom busu, takže řidič musel jet s otevřenýma dveřma a potom... Když jsem vycházel z busu, tak si na to sedla ženská. Já končím, kámo. Hele, stejně si myslím, že nejsem jedinej, když jsem byl malej a koupal se tak vždy po mně. Zůstalo něco velkého a hnědého po mně. OK, chat. A řekla, tak uděláme výtěry, tak jsem. Otevřel pusu a sestřička s úsměvem řekla, tyhle výtěry nemyslíme, a řekla, ať se otočím. Strčila mi tak velký ucho šťour do prdele, že jsem 2 dny byl farma na bavlnu. A taky jsem si vzpomněl, že když byla moje sestra malá, a já u tohohle streamu zrovna žeru, díky bajs, poktásty. Poktásty? Jeho zasadení, když jsem byl ožralý, střípnul pod prkínko. Chceš se urovnat, nadskočíš si a jen slyšíš tom lasknutí, jde, a to je kurva bolest. Jednou jsem si spálil žalud o rychlovarnou konev. Jak se ti tohle stane? Do píči, volej, ten zasraný kokodlak má HPček, jak se radši. Ne! Ne! Ty debile! Špatná strana! What? Ale tam, počkej, tam mám jít já, vole! To se zasekl dovnitř, já toho velkodlaka nadspal dovnitř, kam jsem se já měl schovat. No mě mrdne. Já jdeme ven. Trénuje plíce v tom kotu. Hej, to je fakt debil. To je fakt takový kokot.
Kurva, on nezaběhne do toho... Hej, seriózně, prostě on nezaběhne do té místnosti, jako vážně, čet? Proč to dělá? Kurva, co dělá ten kokot? Víš už tam, ty zmrde. No mě jebne. To je takovej čurák. To snad není pravda, ty vole. No. Haló? Kde je do prdele? No já se poseru. No a běž do díry. Jdu zas děšť, no to je ču. Ty žebej, tere, posa. Já jsem pí... Do prdele, kurva, to je takovej skurvenej troll. To se není žádnej boss, který ho prostě jen tak smešneš. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Let's go! Okej, okay, tak, to je 10. Vymrdej, fuck mě vymrdej. Do píči! Tohle je tak stupidní mechanika! Dobře, dobře, já vám požehnám. Máte rande u mýho streamu, vy no-lifeři? Co to jako je? Koukejte vypnout ten stream a běžte šukat. Co tohle to je za Neiman? Co tohle to je za maníry mileniálský? Okamžitě vypněte tadyhle ten stream, teď hned. Proč to tady nestrpím? Nějaký donatování během rande? Je jim 13, no a co? Teda, hele, láska nezná hraně. Teda, z vrchního patra. Moment, pravdu. Nice. Do píči. To je ty vole. Hej, ale kurva. Hej, fuck, kurva. Děláš. A je to tady, a je to tady. Tomuhle nevím, jak se máš kurva vyhnout. A jako proč ty vole, mu to teď nedalo ten riposku. To je sračka. Neházej to po mně, ty čuráku, jak mám kurva rolnout. Ty píčko. To je píčko. To je kokot. Let's fucking go. Fuck you! Kurva! Ty pičo! To jsem neotevřel já, satane, už můžeš klidně vylíst. Já nejdu do těch zasraných dveří, satane. Jsi za zvuky? Teď to sama svině, co mi na mě shodila lustr. To je paní domácí. Já, ty píčo skurvená! Čera, mrdám na tyhle hry! Aha, to je jenom manekýna, dobrý. To by něco mohlo. Ty kokot skurvený, já jsem se tak zase... Jdi do píči, ty vole, já jsem to altabnul tu hru. Jsi radil, tak jsem si... Držu mu! Kurva, já potřebuju pryč, pust mě! Pust mě! Xbox je nejlepší konzole na planetě a já jsem byl tak slepej, že jsem to celý ty roky neviděl. Are you or are you not an expert lockpick? Jo, jsem. Kdo je Kovy? Kouzelník. Víte proč? Nechal zmizet svoji heterosexualitu.
Ne, neklipujte to, neklipujte to, boys, neklipujte to. Že se s tebou nikdo nevsadil, jenom ty sám? Já vím, protože jsem čurá, protože jsem takový kokot. Jsem takový debil, jsem debil, jsem debil, jsem kretén retardovaný. Proč jsi taková piča, proč jsi taková piča? Nejsem, já to jenom prostě chci skočit. Jsi piča! Spíč, rozumíš tomu? Ale ty vole, ale tak ještě jeden pokus. Držu bůžku, udělat píč! Já mám pocit, že se to trošku hryzlo. Tady se ti má jako vysvětlit, co máš udělat, že jo? Ne! Čet, já neměl instrukce! What the fuck? Který kokot napsal zmáčkní pravý? Který debil napsal zmáčkní pravý? Kde je ten debil? Já nechci do kláštera s holou prdelí. Ta prdel pozná středověk! Jak Vojtěch ví, jak vypadá táta a Martura. Okej. Kurva, jestli tadyhle to nebude ten run, tak totálně. Oči džin! Díky za 18 měsíců, děkuju moc šéfe. Bennett. A do prdele, a je to tady kámo. To je skvělý, já se nemůžu hnout kámo. Já se nemůžu prostě hnout. Aha. Okej, málem jsem to přečet. Holy shit, já to málem napsal, já to málem přečet. Když už ti zbývá jenom jedna třída, ale tobě zrovna dojdou nábo... What the fuck? Vy debilové, já jsem si nevšimnul, kámo, toho, co tam je na tý obrávce. Na ty jste takový kreténi. Pojď, pojď. Že doslova nemají peníze, furt jsou potraveny dražší, nikdo už prostě nemá na jídlo, všichni umřeme, ty vole, do 2 let s touhle inflací. Ale v moment, kdy jeden Aziat kejchne v Německu. Oh shit! Jarmivo! Ber kurva ty potraviny! How is Czechia and Slovakia? When did that happen? Am I that stupid? 20 years ago. Mm. I was just too busy in a dungeon making porn to know that you guys split up. Příliš mnoho vlasů, kekvl. Mad Monk je nejhorší produkt, jaký jsem kdy jedl. Vyzvedne bomby na spawnu, o můj bože, ty vole. Ještě, že Summoner's Rift má 3 věže a ne 2. Okej, chat, jsme na hlavní stránce, smažte to, neklipujte to. Ne, to dělá ta z balkónu. To by úplně nebylo na kebu, že? Ne, on se připojil Stream Sniper na Discord. Vojtová demonstrace dohody o nás bez nás, kaž? Edvard Beneš přijíždí opožděným vlakem do Mnichova a jeho následná reakce na pakt o zabrání Sudet 1938 kolorizováno. Jsem tady in. O, oh, co to je ty vole? Co to do píči je? Polož to. Tohle se mi vůbec nelíbí. Baukič čeká dítě s pupínkou? Jaké? Co? Hey, okay, boy, ale shut the fuck up, už chat, vy jste taky idioti. Melichare, proč to ty kurva čteš do prdele? Oni pak ty vole to klipou a shipujou. Ty nevíš, co ty opiče... Kámo, tady u mě 2000 lidí, ty to by nedokáží, když to ty přečteš. Oni tam pak přijdou a budou prostě tam bejtit drama a budou klipovat a shipovat. Bráško, to říká člověk, který schvaloval klip vytržený z kontextu ohledně toho, že chci jebat Viktorku. Ten samý člověk tohle... Chci jebat Viktorku. A jo, tenhle ten samý člověk tohle to říká. Melchior, hrál jsi někdy lodě? No, hrál jsem lodě, ale to já fakt nerozumím. Ještě jednou? Třetí sloupec zleva. Odpočítej si první sloupeček, druhý a třetí sloupeček máš. Zleva, no, a řádek? A řádek, je to čtvrtý řádek.
Myslíš pátý? Ne. Já tady mám třetí. I'd praise the board. Ok, ne, vážně, Melichare, ukaž mi tu. I'd praise the board. Praise the board. I'd praise the board. Ty kurva! Musíš tý bábě zaspívat a pak jí zapálíš. Ty čuráku. No jo, zmrde, já tě vidím. Uhni, píčo. Tak, ty debílku. Ty čuráku, snažil se právě ukrást tento memísek? A zmrde, to tady neprojde. Nádhera. Miluju zvuky přírody. Jak se tam svíjí v bolesti za ní a ona. Doufám, že je v pohodě, bráško. Dobře, myslím, že je Alvinovi lépe. Najdu někoho, kdo se o něj postará. Jednou o půlnoci. A rozjíma je nad... Koronavirus je v Česku, všichni Češi. To je vymrdanec, kurva, píču, skurvisin. Píča, azijský zmrt. To je vymrdanec. Ty jsi zoomer se srdcem boomera. To je v pořádku. Kámo, já zileju kolu! Počkej! Debile, já to nemám sejvnutý! Ty čuráku, počkej! Moment, to jsem ještě... Píčo! Jasně. Kámo, běž s tou pravou! Ty čuráku! No? No! Ne! Takový kousek, takový vymrdaný kousek. Ne! Nepadej! Jo! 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 Drž se. Proč je dopředu, dozadu a dozadu je dopředu? No, hop! Pojď! Ty kurvo! Do píči! Okej, jsem v píči, ta hra má schody. Jo. Opatrně, chat. Chtěl bych ti přát mnoho štěstí při hraní této videohry. Ty kurvo, mě to vzalo jenom jednu nohu. Jako letec by ses neuživil? Počkej, jakože letci normálně se nechávají katapultovat. Co to bylo? Ty vole, tohle je tak na píču, že se ti vždycky ta jedna zase... To je píči tohle. Ty píčo kurva, ty zjebanej americký čuráku, proč to udělal? So fucking bad. Oh, ne! Tak to ti mrdá. Kreténi. Běž ty čurák. Ty kurvo, on to dal přímo do té díry. Kládu nikdy nedávej dovnitř! Jdu na chudák do Egypta. Dokud nedojedu na druhou stranu tady z toho levelu, neřeknu ani slovo. Oh.
Neboj Vojto, najebal si tam už tolik čepic, že ta díra za chvíli zmizí. Vy čuráci, vy kreténi. Kdo je tady bůh videoher, vole? Ty seš debil, ty seš fakt debil, ty seš prostě debil. Kamo, ty, já nemám prostě slov k tomu, ty seš prostě čurák. Tebe bůh vynaleznul jako čurák, tebe měli potratit. Fotr měl prostě cákat na ubrusy, cákat na bar, cákat na koberce, cákat na psa, prostě kamkoliv jinám, kámo. Co to do píči je? Kámo! Ty musíš po třech vyjebanejch, vrklavejch, klouzavejch, skurvených skude! Trefit ještě píči skup! Kurva! To nejde, tam není možnost, ta hra nemá skok, ty vole, prostě proč tu nohu nedá nahoru, pičo, dej ji nahoru, ty čuráku, hej, skojdu, ty kok, pičo, Tak je dobrý. Super, že jsi dostal takhle daleko, ale než můžeš jít na final level, musíš dokončit skipnutý levely. Ne, To jsou kurvy. Hodně zaútočil vlk, první prasátko si postavilo dům ze slámy a šlo se do něj schovat. Vlk přišel, zafoukal a domeček spadnul. První prasátko uteklo k druhému prasátku, které si postavilo dům ze dřeva. Vlk opět přišel, zafoukal a domeček spadnul. Obě prasátka nakonec šly schovat své tlusté prdele ke třetímu prasátku. Berete 100 sabů a kliknete na ko... Já jsem na to fakt kliknul. On už to nejde zrušit. Já jsem na to kliknul, ono se to zpracovává. Veselé Vánoce! Já jsem si gifnul prostě právě teď 100 sabů. Tak to ti jebe! To je absolutní bowler! Jak tam zalít? To je debil, no tak to jsem neviděl. Smrta je ti něco? No tomu je teda! Zastav to a dělej! Řekni mi tvůj názor na tohle sto. Au. Co si myslíš, že tady je to má ASMR? To už tě nevypije. Vůbec se zatáčí jazyk. To je takovej koko. Dobrý. Oh, počkej! Kámo, stop! No já se poseru. Ty čuráku! Ona strajknula vlastní bradavku. Já si nedokážu představit, jak ta konverzace musela probíhat. Představ si tu konverzaci. Ano, tady Alinity. Ano, tady právní zastupitelství Alinity. Já bych potřebovala strajknout nějaký posty na Redditech. A co konkrétně se tam stalo? Zase vodka pro kočku? Ne, já jsem si chtěla narvat polštář do kalhot a nadsunula jsem si absolutně celý tílko, pod kterým jsem nic neměla a ukázala jsem celou kozu. OK. Dobře, jdeme na to. Tyhle dveře ho zastavej, sem nemůže. Co? To je podvádění, ty skurvenej wallhackere! Lol, Pavel. Co ty děláš, perdel? Sašu jsem viděl vícekrát než svoji matku. No nahou určitě. OK, Václav, ale jsem si představil tvoji mámu nahou. Proč mi tohle děláš, ty kokot? Vole, já taky, Ježiši Maria, ty jsi kokot. To si děláš prdel, ne? Co dělal tenhle remake? Takže v původní hře se s ním seru 3 hodiny. A oni v remakeu ho udělají na jeden granát na hardcore obtížnost? V kterém pohoří se nachází osada Jizerka. Jizerka je v Krkonoší. Do prdele, v Jizerských horách, kde jinde, ty vole? Kurva, proč je tohle náhled milost? Do píči. Řekni mi, že tohle není na hlavní stránce Twitche, kámo.
kurva! Já ztrácím svoje sperma! Co ti jebe? Svat jednotka, tak to mě poser. Píčovina skurvená. Hail to the king, baby. To je... Tactical nuke incoming! Ne! Jsi spálil tu pečeň a ještě mě zajebal krápník. Fuck my ass. Ta sračka se ovládá úplně mega špatně. Kurva píča, tam se nedá vyskočit! Proč ty si vyskočí, když ty padáš? Padání, není to samý co skákání. Proč neskáčou do kotle, kde je uvařím a udělám si z nich kung pao, huh? Proč prostě skáčou? Yes! Yeah, boy! Nejjednodušší videohra. Radši bych ty vole znova rozjebal Doka a sebral mu jeho CDčko. Ne. Ne. Reálně v životě nepotřebuješ. Ne. Co mám dělat? To je debil. Vem to kopí a hoď ho do toho skurvenýho ohnivýho draka dřív než tě zajebe tím zapáleným prdem. Ty skurvená pixelová osmibitová mrtko. Kurva. To ti jebe. On po mně háže motorovou pilu a pušku, která se sama ovládá. To je americký sen. Jebe ti? Se puku. Ale to vypadá jako docela těžký level. Bez té hudby jsou ty sound efekty ještě horší, kurva. Ne! Ve sklepě. OK. Ty devs si prostě ze mě dělaj prdel, kámo. Tohle to nemůže být možný. Jo, tamhle jsou! Už jsem skoro byl, už to, stačil, jenom to vyskákat tady. Už to bylo. Já jsem debil. Čtyřicet dva znamená, že spadneš ze všech čtyři stran postele najednou. Hey Vojto and Twitch chat, it's me, Jesus, and I bring upon thee a story of friendship, betrayal, and gachi. I shall provide divine blessing upon everybody watching, except Zmedros. 80 hodin kampaně v Call of Duty by hlavně bylo tak 4 týby místa na disku LQ. Ne, to se právě nestalo, kámo. Yes!
Já jsem si odpojil webku, kámo. Já jsem si odpojil webku. To ti běž do píči. Proč Filip vypadá jako Oompa Loompa, akorát kdyby místo čokolády vyráběli proteiny? Já jsem si vždycky myslel. Lžičky, boj z lžič. Ano, zlato. To je moje hudba. Stella jenom šla dolů podívat se za klaunem. To jsou mozoly, to vy influenceři neznáte. Zlomil ten klíč, kurva, ta hra mě tak frustruje. Píča! Ty musíš vzít 10 korun a dát je do pokladničky těch zasraných devs a Microsoft je s tím úplně v pohodě, aby se mohl dropnout na ostrov s klackem a jít mlátit další. Co ti jebe? Jsi úplně, co ti jebe? Fojku a budu dávat high Dobrý score. Dobrý den, tohle je donate alert na 10 000 korun českých. Nemám sakra tušení, kdo by poslal 10 000 korun českých. Dobrý den, tohle je donate alert na 10 000 korun českých. Nemám sakra tušení, kdo by poslal 10 000 korun českých, ale mám tušení. Je to ještě o alert nahrávám, jednu nulu navíc. Seš. Chtěl jsem poslat 100 korun českých, ale ujela mi ruka. Tohle je dost možná nejdražší vtip v historii českého internetu. Ale měli bychom si dělat srandu, já tam chci malou roli. Ralfa. Já jsem tak Jo! Taková děvka! Ty debile, ty vole! OK, jedem na to, je to modré a létá to kolem lampy. Co je to? Okolo lampoň modrý, To je takový kreten, to je takový debil tenhle člověk, kámo. Policie ti chce dát pokutu. Já nemám prachy! Nemám peníze. Já jsem Schwartz. Píčo, podívej se, to tágo je od krve celý a právě tady rozjebalo. Počkej, moment, on se sám uškrtil! PORNO! O můj bože! Co se děje v té hře? Já musím zastřelit. Dej tomu idiotovi lekci. Kurva! On mi dal lokítek jak Tony, já. Já potřebuji celý koláč, abych do něj mohl strčit péro jak Jim. Určitě bych ho. Já taky musím. A tady je hlavní ložnice. A postel pána domů. Ne, tohle je obývák. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc. Ten forehead! Viděli jste ten forehead? Chat, já to udělal. Já jsem napsal kapslokem slovo na jen do chatu. Proč se nikdo nesměje? Už je tady, Dobrý den, Henry mě tady nesmí vidět. Musíme se schovat dřív, než přijde nahoru. To ne! On fakt přijel tím rozmrdaným autem. Vole, nový look? Yes! Jsem furík! Co? Jsem furí! Podívej se, jaký maestro. Koukej, jak to krájím. Koukej, jak to krájím. Já jsem explodoval. Dívej, jak to sekám, Vojto. Moje udličky jsou lepší než tvoje. To je čurák. New event. Boss, zrobej boss fight! Já jsem na to sám! To je debil. Kde jste? Kámo, ale oni se... Kdo tam spamuje ty emoji? Přestaň spamovat ty emoji! Metadon je jeho brácha, co mu to edituje. Čet, Metadon je jeho pasák. Cože, kurva? No? Co jsi právě řekl, Pavle? Ty jsi řekl, že jeho bratr je jeho pasák, když mu bylo ty vole bukví kolik let. Kurva, i když je to normální puberťák, už je normálně ty vole legální. No nevím, no, jako... Viděl jsem, jak je velký teďka a to je, hej, po ní už normálně dělat seriózní. Pavle, já jako moje hobby není pozorování malých dětí, jak rostou, takže ne, neviděl jsem, jak je teď velký. Ty vole. No teďka je velký, obrovský. Nějak, možná. O čem mluvíš, kurva? O čem jako mluvíš, ty vole? Protože když řekneš, o můj bože, kámo, Pavle, tak tohle je tak creepy. Prostě ten Twitch si musí vždycky říkat, OK, to je ještě přijatelný, když nebude pokračovat, nedáme mu bát. Matatej! Dlouhé! Zajebalo. Cheater, nepodváděj ty hovne. Kámo, teď jsem se podíval na jeho obličej, až když už jsem měl vsazeno all in. Kokot, normálně, fakt, normálně, chat, normálně,
sere, to mě nebůl, ha? Přišla prostě frajerka, když jsme tam byli na kafi. A říká, a já tě sleduju už 5 let, ty vole, ty jsi prostě, ty jsi skvělej, Vojto, já jsem tak ráda, že jsem tě potkal a vyfotíme se. A říkám, jo, my jsme byli na nákupu, jak jsem si koupil nějaký ty nový hadry, abych teďko měl na sebe. A ona, to ti Tereza nemůže vyprat? A já. No. Nemůže, no. A ona, proč? A já. Protože jsme se včera rozešli. A ona. Hovno! Why? On zabil tu typku ze sedmičky! Co dělá, on je na tý... Ta prdel pozná středověk! Co?! Ne, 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 ne. Pojď, to si děláš prdel. Slovenský krizový štáb, který vzniknul kvůli koronaviru, funguje na Ninja PC. No to... Kamo, doslova Slovensko chrání Ninja PC. Ne. Blem, blem, blem. SpongeBobe, Spongy, miluješ mě? Ano. I sounded like my mom just now. Ty pičo! Ne, další kůň! Těhotná, jednoruká a transsexuál vejdou do baru. To není začátek vtipu, to je Last of Us, to je Last of Us 2 příběh. Kurva, jeho šíc. Okej, čas, musí ho všichni držet hubu, okej? Do píči, Neil Druckmann je mrtvej! Woo! Uvo, please accept my genuine gratitude for making a Grella's pathetic life just a little better by contributing him money. Cože ty zmrde? Uvo! To je čurák! To je čurák! No někam to vyber, ty prdele, já se v tom nevyznám, já tu mapu ani... Nemáme moc na výběr. Já tu mapu ani neznám, do píči! Skákej, kurva! Vezmem vrtulník, je zlatej. Let's go! Za náma, za náma! Ano! Jak to zbíru? Jak to zbíru? Já nevím, jak se letí nahoru! Levou vyšší, kurva! Jo, dobrý. Jo, já jsem zbírovat, kurva, lež! Kam letíš? Ne! Přistaň, přistaň! Pravím, pravím! To mě... Jo, aha, ono tě to zabije! Ono tě to zabije, totiž když ti sestřelí ten vrtulník, to jsi neřek, ty vole. Nejdřív vypij ty malý, pak ty velký, jasný? Kurva, já jsem si dal nejdřív velký shield a pak to, a teďko mi nejde už dát ten malej. Nejdřív vypij ty malý, pak ty velký, jasný? Ty kokot! Pojď, zabije. Nemáš shieldy? 74 do hlavy. Je na 30 HP. Mám to. Woo! Battle Royale win, píčo! Ty blbečku! To ono to prodlouží tu dobu vaření. Ty seš kokot. No to je debil, to jsem neviděl, on to jumpoval. Kurva, já nikdy nevím, který jsem dělal, protože ty máš. Proč nemůžeš jít přes ten vrchní, ty čuráku? Ty máš modrý klobouk, kurva, já si fakt myslím, že jsem to já. Já to myslím s tebou. Kurva! Kurva, mě už to schořelo. Máme minus 20 bodů. Ježíši Maria! Banán. Ty čuráku! Já to jebu! Nejde odešnout křížo. Koho z vás to padne? Ujem! OK, dobrý. Ty vole, mě to odpálilo úplně. Jsme tam? Tak, ty jsi spadl s celinkým žrádlem, vole. Nevím. Ne, ale vůbec na to ani nemyslí. Kam odletěl? Eje, to jsem ale nešika, upadly mi prstíčky na klávesnici, budu čekat trest a grc. Je, Tony Salieri, vítám vás. Takhle šachy?
Já jsem jenom kliknul a najednou tam skočila paprička, která měla být na 600. Je 700 pade. Ne, podívej se, kurva, kolik toho je, podívej se, kolik toho je. Nemusíš nic všechny. Ty jsi úplnej debil, ty vole, ty jsi fakt totálně. Nemusíš nic všechny, ty vole. Co? Tu se posral! To je magor, ty vole! To je absolutní magor, ty píču! No ty píču! Roste tam, kde byla prolita krev. To je kokot, on do té pasti sám fakt vlezl. Julo. OK, ani jeden omegalul, jeden jedinej, kámo! Ne, opovaž se. Ne. Skurvy syn! Vyhraje Viktor, Halo Infinite. Ne. To mě poser, kurva, to není možný. Do píči hned na druhý roll. Děkuju, páníčkové. Teda, to mi vypadlo z pusy. To je kámo. Tára si ze mě dělá prdel z tohle místnosti. Tohle místnost prostě nejde, co to je do píči. Kdy budu moc mluvit o tom, co jsem hrál včera? A nevím. Nebo takhle vím, ale nemůžu to říct. Teda, vlastně už jsem to říkal. Já ne. Čet, kurva, kdybyste se mě přesně neptali na doslova každou jednu věc pod embargem, tak bych se v tom nestrácel a pak bych nepřicházel o kontrakty. Nevím, prostě až o tom budu mluvit, tak o tom budu mluvit. Tečka, už na nic neodpovídám, nečtu chat, dávám sub only, 3 měsíce follow, permaban všem, který se ptají. Prosím, jedny shinosuki nudole a 2 pici. Malý pán, velká pici. Jak mám platit 2 pici? Jsem měl 2 fanty. No, malý pán, velká pici. Jako vy myslíte pití? Ano, pici. Hele, říkám to poprvé. Ty jsi to říkal mnohem delší, ty vole, ještě říkal. A jedno kugunu gpao. To je takovej kripo. No, chápeš, všechno, co jsem řekl, tak ten kretén, jak 3letý dítě za mnou chodil a říkal tohle. No, já byl ready si vystřelit mozek, ty vole. Bum bum prásný rv, Ana. A 2 pici. Tak ty seš asi úplnej debil, ne? Kusniv jak vylejzá z toho auta. Stuck, step bro, come help me. Donate alert na 100 000 korun, jo? Ukáž? Hello, this is Erfie. I'm pretty sure Agrelis doesn't care about your money though. Is that greedy rich piece of shit doesn't give a single fuck about such a small pathetic little amount. Co to je? Ne, já to nedám. Já prohraju. Ne. Ne! Lehká děva. What the fuck, ono se to zavřelo. Rychle. Aha, kam pak? Kurva! Pusně. Dělej. Nech mě, ty kurvo! Ne. To ti jebe! Tohle hra je totálně broken, kámo, já to nehraju, a druhá Warzone, tohle hra je sračka skurvená, ty vole. Možná kdybych tam hodil ten control jump, já jsem kokot. Nevadí. Ne, ty kurvo holubí píču si! To je! Ne, nešahej na mě, uchyle, me too. Vy... Super lidé. Co to je? Hej! Co to je, kámo? No jistě, no samozřejmě. To je s***a, to je také. Ty dveře jsou takové. Přestaň na mě šát! Kdo to je zase Ultraman? No jistě. Ty zmrde, pojď sem. Ty zelená pizdo, mám tě. Aha. Hej, vy debilové, přestaňte skrze mě. Vy kriplové! Kámo, já už dávno mohl být v C... Hej, tohle je taková sračka, já už dávno mohl být v C... Vy furies! Jak se všichni odrazili od těch dveří. Jak poznám, která je faleš. Jej! První! Manče, musím si zapálit svoji romantickou svíčku, ať mi to tady voní jako včera, víte? Kurva, fix, on se to neuhasil, jsem se popálil, jsem... Vyhnul se s tomu ovoci stejně dobře jako ve tvým reálným jídelníčku. Ty čuráku. To je velice funny. Ne, ty, já to věděl, ten fury, jak stál na místě, to bylo podezřelý. Mě by zajímalo, jak se k týře dostali, když ještě nevyšla.
Já jim dal klíče. Slovo na N? Já jsem neřekl slovo na N, já jsem řekl gre... Vyjde... No tak to si děláš prdel, ne? Aaaa, ty koko! Ujau, já tam měl, já jsem praštil do stůlu a nedíval jsem se kam a já tam měl víčko od Petky. Nech toho. To je kokot, on mě. To je fakt sračka, ale ta lesa část. Uhni ty líný hovno, když neumíš skákat, ty retardovaný. Já to fakt, tohle je mastur, ty pičo, tohle mě tak. Já to prostě nedám, ten vír. A je, je. Kámo. Oh shit. Čet, čumte na toho v černým. Sledujte tohle. Nemá tužení. Jak schválně bouchá těma dveřma a zůstává v té místnosti. Ty takovej zmrt. Kámo, odsud vzal Adam inspiraci na Welcome to the Game, když Lukas dělá, že zavře dveře a ve skutečnosti zůstane v bytě. Tak to ti jebe. Čum, jak ten černoch se dívá dolů po Tesla. He's gone. Now the question is... Je... Vina! And it's gone. Ne, já to zkratoval! Já jsem debil, já to dal do špatnýho toho. Viny jsou vpravo. Chat, všechny v okna. Já jsem se lék, že se zhasnulo. Ty všichni rovno. Hello there. Ty pičo! On tady fakt je, kámo, on je v mým paráku s tím přede mnou. Jak s tím mám otáčet? Ačko, Dčko. VASD. Ty pičo, vy jste kripové, vy jste fakt kurvy. Ty tam budeš jako první, Vojto, nesmíš to dosrat. Ne. Když u něj máš saba a někdo tě osočí z toho, že nejsiš dostatečně solidární streamer, tak vždycky můžeš říct, wow, mám roční sapu Patrika, boom, uno reverse card, to je to samý jako, wow, Vojtěchu, ty jsi rasista, v tu chvíli řeknu, jo, ale teda ne, reverse card, to je to samý jako, wow, Vojtěchu, ty jsi rasista, v tu chvíli řeknu, jo, reverse card. Vidím, že pořád kulháš, takže tu teď máme dva kripli. Ani hovno. Jasný, Alfe. No. Ježišmarja, jsem skočil na to avokádo, ty kotos. Jo, to Vojtěch taky skočil na jedno avokádo. Mari, je... Sed na to. Já jsem pod mapou! Sed na to. Streamem. Volal mojí mámě. Mami, já se bojím, já tam nechci. Ne, ještě horší. Já volám svojí mámě. Prej chci říct, mami, zítra prostě skáču ze 4 kilometrů. Jako tohle je možná poslední rozhovor, co spolu máme. Ona mi to nevzala, ten telefon. Tak jsem jí napsal SMSku. Mami, asi teď nemůžeš volat. Zítra v 10 ráno skáču z letadla. A máma mi na to odepsala. OK. Tady je vidět, kdo nebyl plánovaný. Pomoc, nemůžu pomoct. Do píči! Vymrdaná videohra! Ne, mě nejdu dávat shieldy. Já nemůžu dát shieldy. Já nemůžu dát shieldy, mě nepojde vzít. Sklinky lítají. Abych tady chodil a dělal. Ty vole, ten Anele tam je tak stupidně zajetej. A co mám jako udělat? Já jsem to teď po...
Já jsem retard, já jsem normálně vymaštěný člověk, já jsem mentálně retardovaná. Umrdej mě už! Mám pro vás balíky dobrou balící hlášku, nejsi ty náhodou francouzská revolucionářka, protože cítím blížící se povstání mé spodiny OMEGLUL. Ty seš kokot. U Baby Rageu musíš stát na místě, to doslova nemůže fungovat. Ale dobře, tak jo, budu stát na místě. Děláš si prdel? Jaký God Gamer v chatu? Ho! Ne! The day we are gonna ask a local farmer about the famous... Like, look at this. This is retarded. Fuck! Ty pičo, já jsem nejlepší hráč v historii České republiky. Oni kuře! Hodně štěstí, pane. Někdo mě utraťte, kurva! Já jsem Vojtěch. Tak ty si ze mě děláš píču, že jo? Kurva, to mě pojebuš, ty píčo! Pojď! A ty píčo! Yes! Kurva! Ty vole, už jsem to měl, teď jsem tam byl. Trevor, ha? Myslíš, chci říct Trevor, ha? Let's go. Chat, teď držte všichni hubu, ani slovo v chatu. Jediný, co potřebuje, projet mezi tyhle dva trouhelníky, což mi vždycky dělá největší problém. Tohle je jednoduchý. Kurva! Tak soustředěný si snad nebyl ani ve škole. Good one, Dono! LOL! Ty pi... Já mám fakt nádor na konečníku. Kámo, pro... Ta hra je tak kurevský inkonzistentní, mě je na bliky. Pojď. Tady se ani nedá hejbat, ono to chodí dozadu samo, já ani nic nemačkám. Čum, jak slajduju, co to... Hej, já jsem vysavač? No to je strašný. Úplně v pohodě, klidně bez dívání. To už je jenom cílová rovinka. Ne. Okej. Já takhle. Všechny ženy nejsou jenom pračky a myčky. Některý jsou i uklízečky. Let's go! Kámo, já jsem domluvený asi s 10 různýma lida. Chále, podívej se. S 10 různýma lida? Dneska to měl být klidný stream a ty mě sereš už první 5 minut! Píč! Kurva! Pojď.
CO?! Já mám taky lagy do prdele. Oh shit. Omen. NE! KURVA TO MĚ POSER! 40 minut, jo. Hele, ale já teda... ani já jsem třeba Kingdom Come nedohrál. A dvě DLCčka jsem ani vůbec nikdy neviděl. Jakože schvaloval jsem je, podíval jsem se na tom, když se vymýšleli, viděl jsem je v průběhu, ale nikdy jsem, a nehrál jsem ještě. A chystám se na to, tyhle. A ty to Chimimuri, jo? Chimichurri. Chimichurri, dobrý. Chimichurri. To je prostě, tímhle nás mučil 2 hodiny. Ve 3 ráno. Chimichurri. Tohle byl vrchol jeho humoru. To je chimichurri. Že ti pak lidi posílají takové obskurní dementní bugy. No, no, no. Že jsou koku. Kukoti. A někam prostě jako odjeli do prdele, tam začali dělat stojky, tyjo. V ruce měli veverku, tyjo. A pak ti řeknou, a mě nejdou savey. Protože prostě nikoho v životě nikdy nenapadlo, že někdo bude dělat stojku s veverkou v ruce a bude přitom stát na špičce stromu. No jasný, jasný. A prostě, a něco se prostě posere. Hey! I got it. Piča, já jsem se lekl, co to bylo? Tak co, jak vám to šlo? Šlo? Poslyšte, tak to ti jebe! Pozor! Ding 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 ding! Retardí v komentářích! Ding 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 ding! Když takhle natáhneš ruku. Když takhle natáhnu. Tak musí přesně tenhle kousek koukat. Ano. A ty... jak jsem to ukázal teďko? Já jsem neudělal to, co jsem udělal. Já jsem ukazoval. Ne, počkej, co jsi udělal? Nic. Já to nečím nebudu říkat. Tak, další mysl. Já jsem jel... Jo, já už vím, co jsi udělal. Já ho podržím, já ho podržím. Já jsem ho podržím, to stejně stýle, jo, ty to máš, to koko, ty seš gold gamer. Nikdy jsem nepochyboval ani na sekundu. To je... Jak tam zalítnu, já jsem píčo! Not like this. Okay. He's a good boy, lo. Well, maybe to a different POV. Oh, wait. Oh, he was watching Scum. Počkej, cože? Oni tam dali cápka, mysleli si, že hraje, a on se díval na jinýho cápka, jak hraje? No tak to ne. Wow, to jsou dementi, to mě pojeb. Oni doslova nevěděj, komu dali přístup do té hry. Tvoje dítě je nemocné a potřebuje... To je ona, má mě. Ty kokot! Jsem mrtvej, píčo. Fatal Mason. To bylo nějaký dítě! Jebe ti? Počkej, ta hra říkala, dávej si pozor v šachtách. Ve Stay Out of the House on nemohl do šachet. On je splinoval, že jo, když věděl, že tam seš. Ale podle mě, ona bude moci jít do těch šachet. Protože jak by to specificky nepsali. Ty pičo! Čumte, jo? Ona tady je. Ona stojí přímo přede mnou. Jsem dead. Pičo! Hej, mě by byl v pohodě. Nope. Sleduju od začátku, ale tenhle simulátor sociálních zařízení s občasným cvrnk testem docela ujde. Kurva, jdu špatně, vole. Ne, nejdu. Haha, jsem genius. Ty pičo! Běž do prdele, ty kurvo! Zjaš prdel, vole, tam neskáču. A nebo jo. Jú, paperclip. Já jsem se zal... Kámo, já jsem skočil do místnosti, ze který se nedá dostat. Já jsem úplnej debil. Já jsem fakt nejretardovanější člověk, jaký ho znám. Já doslova volitelně vlezu do místnosti, ze který nejde vyvíst. Co ti jebe? Če, jestli tohle někdo klipne, seriózně, tak vás kurva všechny dostanu. OK, ale teď seriózně, kudy... Jdíš do píči už s tím písklátkem. Kde je kurva? Počkej, tadyhle stoje. OK, tak tohle se mi nelíbí. Ona tam bude, že jo?
To nejde projít, já jsem v pasti. Mě to vyhodilo z týry? Dáme si sprint do schodů anebo ze schodů. Pa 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 pa. Hele, čuj. Ona tam byla. Čet, viděli jste jí, ne? Tady stála, ty vole. Tady, jak jsem odevíral ty dveř. Jaha, mě možná zmátknul ten zámek. Já jsem si myslel, že to je její noha. Teda, její ruka. Vlez do postele pod deku, tam mají bubáci zákaz. Ale můj strejda ne. Ty pičo! Já jsem ko... Ne. Piu, piu! Tu, já vím, umíš hoj! Ty jsi ko... Ty pičo! Ona může projít skrz mříže! Ty děláš ty kozy. To je podvádění, ty krávo. Batalista hraje tak stresující. Kéž by mě nějaký top donátor... ZÁBAB! Vymrdej mi prcinku! Okej, chat, sledujte. Oh, ono to fakt jde? Můj nejlepší kamarád je jaký clown? Počkej, já jsem. Co se tady stalo? Tady nějaký debil řídil, ne? Co se tady stalo? To je moje kára! Co to? Jak to začalo hořet a on prostě odejde pomalu klidu od toho! Ten to prostě rozmrdá tu hořící motorku. Já z toho... OK. Tahle hra žije vlastním životem. Co to kurva bylo? Lidi jsou jako banány, nikdo nemá rád ty černý. Tak seš úplnej čurák! Co? Co? Saved, actually saved. Ne! We have a city to burn! Ne! Ne, oni mi furt připomínají ten cyberpunk! Ahoj Anetko. Jak bylo dnes ve škole? A měla jsi dnes svíčkovou? Ne, Pepo, měla jsem dneska bramborový knedlík. To zní vynikajícně. Zajímá tě vůbec, co se děje na obrazovce? Ne. Protože jdeme na Discord a jsme ve Vojtově chatu. Protože jsem stejně nikdo nepíše. Jo, píš. Wow. Ty kokot, tak tohle je doslova mýmrdne absolutně zaručeně. Ok, chat, finální částka za dáme jídlo za poslední rok je 127 829 korun českých. Ale tak to není zase tak hrozný, ne? Vojtěchová proměna v kočku holku Omega Lul od mé kamarádky Yuki Anne. To co je za... Ty, o oh, můj bože, okej, okay, bože. Bude muset ještě jeden den počkat. Většina má vždycky pravdu, oproti menšinám. Teda, hej, tak jsem to nemyslel, tak jsem to nemyslel, Twitchy, boys, relax. Nevím, jako těžko říct, jaký to bude tadyhle ta hra. Jestli... Nope, on má srp, ten cápek je komunista. Co to bylo? To jsou moje kroky, ale já nevím, odkud jsem přišel. Ne, on tady je! Musíš mi pomoct, snaží se mě zabít zajíček. To je Jacksepticeye? Kámo, to je Jacksepticeye, když mluví jak on, ty vole. To musí být on. Píčo! To je o 2 roky později. A jdeme prostě jednoduše rozsvítit. Co to bylo? Bráško, tady něco proběhnulo. Co to kurva je? To je dobrý. Drž už píč! Běž kurva nahoru, se buď natáčet, nebo se nechat vykuchat jako stupidní kráva v každém hororu. A přestaň mě srát, Emo! Mám hororovou hru, kterou si chci užít, OK? Proč prostě nemůžeš chcípnout? Yeah.
pomoc mi! Někdo tu je! Tu piči! Aha! Kokotek jí rozmrdal. Magnet, na co bych mohl použít? Magnet použij na dopis? Chat, podle mě některý z vás, vy normálně jste chodili na zvláštní školu. Tak to je krásný, ty pičo, to je prostě nádherný. Do piči. Make it sound like a home thing. Aha. Já se na to můžu vy... Já myslím, že přestane a on ještě tam normálně zadribloval s tou hlavou jak černošský basketbalista. Přišel sežrat duše dětí, který zabil. Ty vole. Ne! Wow, co? Ok, tak tohle, bráško, tohle funguje doslova stejně už pod úvodní trilogie. Ok, hele, jestli to vydrží 5 úderů, dám ti saba. Jestli to vydrží jenom 2, dám ti permaban. Jo? Raz, 2. Ok, máš saba. To jo, vrůh, jsem se tam spawnul nitro bedny. Nevadí. Mám masku. To mě hučí PS4 jako prase, moment. Ty krávo, ta PS4 za chvíli odletí. Aha! To je troubelín. Píčo! Já už neštu nic, co napíše Pepa Gamer CZLP doslova v chatu. Claudius, dík za půl roku. Natálie, dík za 200 korun. Právě se se mnou rozešel přítel, dík za společnost. Ale co se dá dělat, se mnou se taky rozešel přítel. Teda, držte obu, chat. Shut the fuck, okay, chat. Naprosto jednoduchý. Kurva! Nejde se dívat na tvůj stream sám, kvůli tvýmu Tyler One vyjadřování se mnou poslouchá celý barák. Dneska dostane tolik lidí permaban. Vojto, když se vrátíš asi o dvě platformy, zavočíš doleva a pak stále rovně narazíš na poslední bod tohoto levelu, ze kterého si ještě nespadl. To je čuráka, mu dávám saba. Já občas přemýšlím, jestli ty vole, jestli po tom úrazu hlavy jsem zůstal permanentně retardovaný. Hej, já si fakt mám kámo nějakou, já si fakt ty vole, nejsem v pořádku. Ok, mám všechny bedny, už se jenom musím vrátit spát. Jako je super, že to vyšlo, ale graficky jsem čekal větší pecku. PÍČO! Já čtu ten chat a místo toho se zaseknu. Já to prostě nestíhám, všechny ty bedny. I don't wanna anymore, mommy. What? A jako, a teď mi řekni, co mám dělat. Média! Do prdele, já ho zabil. Hej, proč tady nebyl secret level, by the way? Já jsem kre... Bo... Není možný, abych cokoliv tady minul. Proč jsem šel dovnitř, když jsem od... Já jsem neodpálil ty nitra. Já jsem fakt retardovaný. Jedna bedna, mrtko! Tady ono, počkej na oheň, počkej na oheň. Co? Já zmáčknu špatný tlačítko. Otoč... Oh, můj bože. Ty pičo! Já to nemám. Bráško. Já už se z toho poseru. A dobře.
to mě jako zabije, jenom protože se to hejbe doslova rychlostí šneka směrem dolů. Ta stá hra si vymýšlí takový píčoviny. Úplně, vlastně bude totálně random věci, vlastně ty vole, oni v sprdele vytáhnou. Hehe, to je úplně nová věc, like zdý, prostě tohle to bude hilarious. Ten hráč bude tak vytočený, když tam dáme tadyhle sto, když tam naprogramuje tohle sto. Já už to fakt, já to ztrácím. Ahoj, Vojto, dlouho jsem přemýšlel na sebevraždou a jestli to mám udělat a nebo ne, ale pak jsem konečně zapl tvůj dnešní stream a koukl na tvůj gameplay a to mi moc pomohlo, konečně jsem se rozhodl zabít. To je kokot. To je takovej debil. Kdyby se James Watt narodil v Japonsku, tak by vymyslel nekoparní stroj. Pane prezidente, je potřeba oživit Oppenheimera, vypadá to, že na Japonsko svrhl málo kokonatomových bomb. Heidrichův řidič hodil 69 korun, Achtung, herr Rížský protektor, ty neko parašutisté, jdou po nás. Tak, a teď? Go, my ass. Yes! Disgusting acting super. Jak během toho dialogu hodí úplně největší šplouchanec ever. Nemá armory, pojď. Dejo. Dejo. Co děláš s tou brok... Jdeš píču, říkám! Hej, jebe ti, bráško! Ty prostě máš broku a střílíš půl metru a vystřílíš pětkrát a on furt stojí? Já... I didn't believe he was gone. But Peter Parker and his Aunt May, they were there for me. To je nový Peter! Růže jsou rudé vlastním trofej cenou. Radovanovu prdel mám i pod cenou. Cože, kurva? Růže jsou rudé, na Vysočině pijí denodenně slivku. Kdybys nebyla moje ségra, tak ti tady vyš... Růže jsou rudé, bílá je jediná dobrá káva. Myslím si, že čer... O můj bože! Heimlich manévr je emergency measure, aby si pomohl někomu, když dělá co? No to je když se topí, tak okolo něj dáš ruku a vypadá to jako když Dčko. Proč to mám pocit, že to bude čouky? What a pity. Melina má taky ban. Če, to jste psali už včera, vy zasraný, že OK, Melina nemá dost... Melina nedostala ban, boys, ukáž. Melina má ban! Twitch mi dal ban za cápka, který ukázal jeho holou prdel na pozadí streamu. Už jste slyšeli o tomhle super webu, který vám řekne náhodný fakt o award winning kapele Tool? To snad ne. Ty jsi naprogramoval web, kde je pro každý, co aktualizuju. Tak je tam jiný tool fact. Ten, o oh můj bože, to je úžasný. PSK mám loknut. Ono se to pustilo v border lesu. Kurva, v menu nemám pauzu! Čím se střílí v tom novém Dark Souls? Otazník, otazník, otazník. Okej, okay, na nic. What the? Okej. Okay. Do píči, pomoc mi! Ten Ostrava je takovej skur... KURVA! Tady ty rypy, to jsou rypy novinářů. No nikdo jiný tu hru ještě nemá, takže... Kdo by tohle to mohl být, všechny tyhle ty rypy? Tady leží polygon, tady vedle se ne... AHAHAHA, kde je s tím štítem? Proč se střílej mezi sebou? Ne, to je Ostrava! Já jsem i debil. Lej seš ty čuráčku. To je kurva! Ledaže bych to... Počkat. Bráško, oni ten bait udělali dvakrát! Já se na to vyseru! O můj bože, o to je světlý, o boha jo, moje oči! To je sračka,
Tyhle ty hoši jsou kurevsky silný. Tyhle ty hoši jsou kurevsky silný. Kurva, já jsem tak pomalej. To je, to jsou takový kurvy. Je čas se vrátit, zpátky do dolu bych to viděl. Do prd. Fuck my ass! Píčo! Já to mrdám! Nemůžeš dát backstep, když máš shield? Ale kurva! Co bys vybral a proč? Ne, prosím, ne! Jsem mrtvý. Tady je tenhle fat pán. Dej ten anal smash. Ne! Ne, proč jsem za ním? Dobrý, proti tobě mozek a reflexe smiley face. Co? Jak se za mě dostal? Yes! Get fucked! Ty běž do podívej se na ten přátelský úsměv toho z... On vypadá jak Kraus! On vypadá jak mladý Kraus v obličeji! Co ti oni dali Jana Krause do hry? Kdo by nevěřil Janu Krausovi, že jo? Jeho talk show. Píčo! Oho, jaký dodge jsem zajebal! Chtěl jsem se to... Ty kra... Phantom Dist tě právě invadenul, skvělý. To na mě běží. To dává damage i jako když jsem blízko toho. Hej, co to je za zbraň? To byl Distortion 2, ten Phantom. Fakt? Jebe! Jo. Pědu. Co? Kámo, normální... Hášni! Ne! Opovaž se mě teď zavr... Ne! Uni! Já se na to vyseru do píči. Pojď. Prášku! To záleží podle toho, jak moc velký píčoviny bude dělat v tom PvP. Ty vole, to je hráč? To je v pohodě, on nezastřelí tu typku, co má připoutanou, on zabije jenom sebe. Je to good guy. Ty vole, tak teď jako... Teď nevím sám, kdy přijde a pěkně mě to se... Pardon. To něco dejchá. Saving is disabled. Já jsem disabled. Čeho já se bojím. Kok! Mrdám tuhle video, jdu pojebanou. Bráško, co je tohle za mimino? Tak jsem vypadal já na základce. Hello there. Píča, já se lek tý kurvy za rohem, ty vole. Já už to chápu. Ne, počkej, já tomu nerozumím. People should be aware of that. Wow. Tvé zoubky jsou jako hvězdičky, žluté a daleko... Co, já jsem umřel? Já se dívám na Bernieho a ta hra mě zabila. Ok, a proč nemám... What the fuck? To ti jebe. Ok, bráško, ok. Oh. Jak tohle můžu prohrát? Já prostě prohraju proti bradavickým schodům, tak to mě dopůjčí. Oči, které vidí všechno. To zní jako něco, co by se ozvalo v Toolsongu. Jako nechci být ten člověk, ale... Možná by si to mohl rozbít with the right tool. Ha! Dělej. Dělej! Soy scream, ty vole, dej tady tu... Mrmne!
Cordus sledoval své tvrdé ohavy, které... Ten Tom v chatu, what the fuck, kde Alize? To mě udusí. Se, Agrel, penetrujte mě, mistře. Miluji váš titánoběc. To je takový kokot. Tady by mohlo být jedno, ale... Co se stalo? Ah! Co ti jebe, ty kokot, odkud se vzal? On má perle! Tohle je locker room pro staff. Hey buddy, I think you got the wrong door. Fuck you! Ha! Píčo! Co se děje? Oh shit! Dělej! Dělej! Já to jebu, já jsem mrtvej. On je minul? Haha, to je demen. Ty píčo! A to jako kde jsi byl, bráško? Píčo, co to bylo? Dobrý, okej, naště si jamný jumpscare. Ono to fakt je ve storage roomu? No mě me... Je to za krabicí? Ty vole, on je pod tím... Do píče! Co mám jako dělat? Ale utíkej, píčo! Proč je Vojta tak tlustej? Načež mu odpověděl cápek, pre má vážnou nemoc, ty píčo blbá. Je tomu tak. Ta vážná nemoc se jmenuje Jsem tlustej. Hail to the king. I textury. To ty, si ty lidi spawnuli? Dítě! Tenhle se ještě živej? Teď už ne. Chick's got taste. And she's nice. 6 out of 10. Bráško. Zku, který zvyšil crit chance o dalších 30%. Co?! Tohle se to mě zabilo, ha? Spolupracuju s porvanou sekvou. Co?! What the f***?! Já do něj omylem narazil a on prostě odjel! To rande. Boys, jsem ready. OK, is this a date? You're not my type, Holmes. Just show up. I'll see you there. Secret zpráva od Judy. Díka, nebude tvoje, nikdy nebude tvoje, la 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 la. To mrdám, kurva. You know what? We better get some sleep. That was a damn long... Fuck! Ten ukazatel, ten... Ser na něj! Ne. On mě vypne kolenem, když mám přes 200 AP. Kur! To se můžu vlastně polutit až potom. Ne. Ne! Ne! Mě zabil loot! To snad ne, ty píčo! Na zdraví, pánové. To je debil, to je prostě retard, kámo. Tohle je důvod, proč se tyhle lidi nepouštějí do společnosti. Doom Eternal, Hades, Half-Life. Bráško, nejlepší akční hra. And the winner is Hades. Jak jsi chytrej? Mám 127 IQ. A jaký je hlavní město Bangkoku? Špatná odpověď. To je zmrt, kámo. Je to... Je to Vojtu, tak stream nebude týden. Máš zapík mentále? Jako já si myslím, že tahle ta zpráva zcela jistě šla napsat i slušnějš. Ty skurvená píčo! I'll let you handle this. On to prostě dične a nechá mě si snídat 1v1. Ne! Co? Nebyš mojou mamu, máme si mě chápat, a kýke dár si mělný, mě. Hail to the king, baby. Takhle se děsej výbové, bráško, takhle se děsej výbové. Ty čuráku. No jo, zmrde. Nový studio. Náhodou ta plešti sluší Vojtíšku, mimochodem ta podlaha vypadí velice pohodlně.
kdo? Ten pořádek mi k tobě nesedí, udělej tam bordel a nedělej, že si pořádný, děkuji. Lepší? Salieri, vítám vás. Hail to the king, baby. Vlez tam! Kdyby to byl green screen, mohl bych udělat, dokázal bych udělat tohle. Ty máš hlavně splnit objektivy, máš 4. Protože čtvrtý je zůstat stealth, ty retardovaný kokot! Podívej se na ten hitbox! Tohle není normální, tohle není prostě normální, sorry, ale kurva fist, to je prostě absolutně stupidní.